Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa a tady tímhletím videjkem se tak nějak vrátíme Uh, Jdou už dlouho odložení série nejlepší prémiáky a zároveň to řízneme se sérií Replay Trio. Protože tady to videjko bude, budou oba tady ty dva žánry nebo typy nebo prostě uh, velmi jednoduše. V tomto videjku uh, si řekneme, proč je Shark pravděpodobně nejlepší týdy 8 prémiová hevina a Uh, podívám se na tři velmi dobrý bitvy, který uh, všechno, co tady budu v tom videu o Sharkovi říkat, potvrdí. Shark se aktuálně nachází za 10 000 goldů v shopu, což je naprosto směšná částka na to, jak je ten stroj šíleně, šíleně uh, OP. Rozhodně není, není vybalancovaný. Uh, tenhle ten tank by bez problém mohla být devítka. Stačilo, by tomu tanku přidali 10-20 mm pene a mohla by to být devítka, tak jak je, jenom se zlepšenou pene. Uh, je to totiž v podstatě hodně ve velkých úvozovkách E5 na osmičce. Uh, no, ty úvozovky. Uh, korba je velmi podobná jako na E5, vizuálně v podstatě stejná, když se podíváme takhle na uh, americký heaveny, tak uh, tady je Shark, tady je E5, ta podoba tam je, myslím si, že velmi, velmi jako masivní. Uh, máte velmi dobrý armor, máte strašně silný uh, přední plát, no strašně silný přední plát. Máte 155 mm na vrchním plátu, který je ale dost nauhlovaný, takže podobně jako E5 to dokáže hodně trolit. Vané bohužel weak spot, ale máte věž. Uh, věž máme 240 mm, které je víceméně neprobitelná. Jediným místo, kam šár jde probít spolehlivě, je kopulka. A i to counterovat tím, že zvednete dělo, případně uh, nějak se vrtíte nebo hrajete uh, nějaký ridge line, nějaký horizont, protože máte, aby toho nebylo málo 10 stupňů deprese, což naprosto vybízí k tomu, abyste byli naprostý Haldown králové. A vy, pokud se postavíte do Haldownu, tak vám garantuju, že na publiku budete naprosto, naprosto v naprosto nezničitelný. Možná sem tam dostanete nějakou ránu, nějaký hečko, ale co má tady ten stroj za armory, je naprosto nesmyslný. K tomu všemu máte velmi dobrý dělo. Je to 105, je to podobný dělo, co má T32 nebo T29. Docela slabší 220 APP, ne 260 CRP, ne, už na většinu devítek stačí, ale i tam můžete občas narazit na nějaký německý devítky hodně opanceřovaný, který i těma goldama jsou problém a nemáte moc velký DPM, protože si myslím jsem naprosto v pořádku, je to balance faktor, nabídíte něco přes 8 sekund z alfu 310, uh, ale nikdy jsem nějak jako na DPM netrpěl. Uh, máte docela hodně slušný dělo, uh, docela dlouho zaměřujete, nebo takhle. 3,5 sekund uh, aim time je furt docela v pohodě. Uh, je to spíš jako hodně, pokud hrajete třeba desítkový metka, tak ten gun handling tam je opravdu jako hodně poznat, na druhou stranu, třeba oproti 252 účku, který je taky teďka v shopu, je to takový nepřímý counterpart nejlepšího T8 prémiáku. Některý lidi, pardon, mám davku, nemají rádi šárka, mají rádi účko, u mě to je přesně naopak. Eee, ten Gunnick jako se naprosto dá. Přesnost je ale na to, že to je osmičková hevina velmi dobrá a další skvělá věc, ne skvělá, další naprosto famózní věc, jsou hečka tady toho tanku. 53 pene a 440 alfa. Tady je nárůst cca 25% oproti AP uh, munici a ty hečka opravdu jako pleskají za strašní rakety. Pokud potkáte špice, pokud potkáte německý uh, td TDčka bez vložky, pokud potkáte britský TDčka bez vložky, v liny na barnu samozřejmě, nebo cokoliv do zadku, co probijete, tak 400, 450, 500 roli zápaliny jsou žádnou výjimkou, takže rozhodně Uh, ty hečka tady na tom stroji jsou neopomenutelný uh, faktor, který je velmi, velmi silný při správném využití. Uh, se tím boostnete alfu k DPM, a s tím strojem jdou fakt zahrát na prostý pekla. Uh, s tím tím strojem mám několik záznamů streamu uh, tady na tom, na kanále. Všechno to jsou uh, sessions přes 3,5 tisíce damage, což si myslím, že je jako přehnaný. Uh, já jako. Nemyslím si o sobě, že jsem úplně špatný hráč, na druhou stranu si nemyslím, že jsem hráč, který uh, má skill na to hrát osmičku na tři a půl tisíce a s Šárkem jsem toho schopný uh, bez žádných větších problémů. Uh, můj průměr na mainu uh, je za 100 bitev skoro 2900, což je zdaleka můj nejlepší tier 8, ne kecám, Emil na Emilově mám víc, ale je to můj nejlepší tier 8 prémiový performance. Myslím si, že to jsou jako hodně pěkné staty, myslím si, že ty staty ne neodpovídají tomu, že se jedná o osmičkovou hevinu, která stojí 10 000 goldů v shopu. A uh, každému z vás, každému z vás, pokud byste měli chtít jeden premiák, který vám vydělá, který vás bude bavit, který vás podrží a na kterém budete schopni v celku bez problémů mít velmi dobrý staty, tak šárke, je přesně ta cesta. Uh, v tady v tom videjku se podíváme na uh, tři bitvy. Uh, všechny ty bitvy budou teda na Mimerolu, na uh, takže dopředu, disclaimer, bude se jednat o bitvy s bot matchmaking účtu, ale je to proto, že jsem prostě teďka šárka už mám u sebe dlouho, u sebe ho nehraju, uh, protože je skvělé, ale moc mě nebaví. Radši si zahraju třeba, proč je to čínský TD, uh, jiný osmičkový prémiáky. Každopádně, uh, můžeme se jenom podívat čistě ze zajímavosti, uh, co jste schopen s šárkem udělat v botnama a je to přesně tohleto za 26 bitev, což není jako úplně směrodatná statistika, ale za 26 bitev mít 3,5 tisíce průměr na osmičce. Sice v botmama, ale i to je prostě úplně nesmysl. A dopředu říkám, není to mnou, je to tím tankem. Jenom tím tankem. Replay trio. Mám tady tři velmi povedené bitvy. Jedna na tom Faustu bude taková jako celkově prostě preview toho tanku, univerzalita, flexibilita a přístavní zátoka bude ukázka ohromného pancíře a Castile bude ukázka naprostého farming simulátoru z klasického publiku, když prostě potkáte loupáky, který absolutně neví, jak proti vám hrát, kam vás střílet a vy naopak víte. Takže se sem na to můžeme rovnou verenou takhle z kraje. Začneme tím Faustem, a full osmičkový matchmaking, což rád vidím, samozřejmě pokud jste high tier, jste naprostý králové proti devítkám. Devítky už mají víc penetrace, takže devítky na goldiny už mají nějakou reálnou šanci vás probít někam do té věže, případně ten spodek toho tanku. Potom opravdu to moc nevocinka. Tady koukám, že jsem byl chviličku a fakt dobrý, už jsem to chtěl skipovat. A na této mapě, tím, že mm, oni mají docela dost heaven, což je, což je hrozně super, oni mají VKčko a mají IS-3 a je IS 5 což jsou tanky, které pokud to zahrajou správně, tak mě v podstatě neohrozí a je to strašně moc HP, který, který, si můžu sfarmit. Proto jsem se rozhodl uh, jet do tady heavy pozice, kde krásně můžu mít haldown a čekám, kde se objeví enemáky. Enemáci, tak. Uh, jelikož se tady nikdo neobjevil a já jsem prostě hrozně greedy hráč, tak jsem se prostě rozjel, našel jsem tady i 3 a mohli jste si všimnout, že jsem vygloval. Vigloval jsem tankem, ze strany na stranu a chtěl jsem, aby mě ta is 3 trefila do nauhlovaného boku, kde jsou pásy, protože tenhle ten stroj má docela slušný side armor, má tlustý pásy a uh, i na side scrape dokáže Shark docela, docela, uh, neříkám, že úplně podržet, ale rozhodně dokáže něco ocinkat. Vekáčku se, st se stokovým dělem, to je pro mě tady uh, 1900 naprosto zadarmo jezdících HPček, já jsem se je ještě trekl, klučina prostě nevede opravy, nebo prostě se nechtělo pro a přišli moc drahý. nebo prostě je to jenom tím, že hrajeme v bottom a hráči tady mají prostě naprost, naprostou promily zkušeností, co, mám, co mám v této hře já. můžeme se pak podívat, tenhle ten hráč bude mít typu třeba 300 bitev. A to mě oslým můstkem vede k takovým myšlence, že přesně tohle to je špatně. představte si, že jste v pozici toho VKčka. Prostě absolutně nevíte, o co v té hře jde, pokud prostě nemáte několik... Já jsem vždycky říkal, že uh, o té hře, jinak tady ta věž, že uh, v té hře začnete tušit něco mezi pěti až deseti tisícema bitvama. Uh, v tomhletom, v této škále uh, si myslím, že víceméně skoro každý hráč je schopný nazbírat nějaké zkušenosti, na, nějak, nějak, se naučit tanky, mechaniky. A představte si, že jste prostě úplně nový hráč, Potkáte někoho jako jsem já, který si prostě uh, udělá smurf účet a koupí si tam takovýhle tank. Mně to, to přijde jako doslova až nefér proti těm hráčům. Uh, na druhou stranu, ta varianta tady je. Mm, Každý si může koupit jakýkoliv tank. Uh, Každý, nebo VGčko prostě zavedlo zavedlo bot matchmaking, uh, nebo prostě skill-based matchmaking, nebo spíš jako. Uh, počet bitev skilled matchmaking a mm, jako to, nebo takhle. M naprosto se přiznám, jako otevřeně, že uh, to, že jako smurfem šárka uh, na rerolu je takový, že jakože nemusel bych to dělat. Okay, uh, rozhodně si nemyslím, že, že je nějak správný si třeba koupit jenom tak šárka na úplně nový účet a jenom tam prostě najíždět ty staty proti chudákům v botmm. v mém případě to je daný tím, že já prostě na mainu mám všechny desítky, skoro úplně všechny tanky ve hře a prostě nemám co dělat. A každý content, každý nový stovkování je pro mě a pro můj stream něco, něco zajímavého, něco, něco, jako koukatelného a šárky naprosto jako všechny tady ty atributy splňuje. No, mezi tím, co já jsem uh, tady vyprávil o tom, že si nemyslím, že je správný, že tenhle, tenhle stroj v obchodě, protože si ho právě může koupit úplně každý, uh, a prostě špatný nebo neskušený hráči uh, budou proti tomuhle tanku strašně, strašně zoufalí. Uh, tak už tady mám 4300 damage, 2 killy, Borsig nemá vložku a tohle jsou ty HEčka, o kterých jsem mluvil, 472 roll, uh, s he HEvinou, která nabíjí 8-1 a máte 310 alfu na AP, uh, je to jako fakt, fakt hodně sweet. Uh, pokusím se tady si ještě vyžrát do, do toho Borsiga, ale pokud se nepletu, tak se mi to nepovede, uh, přesně v ten moment vystřelilo to ATčko. Každopádně Damage Counter se zastavil na hodnotě 4800, byly tam 2 kg, 1735 nabouncováno a uh, tato bitva byla za Emenzí. Uh, MK, vále, ne, válečník, High Caliber, 1533 base expu a 4800 Damage, na který jsem se absolutně vůbec nenadřel. Uh, 2019, 18, efektivita, 1000 Assist, to byly ty trackingy, plus tenhle ten stroj ještě naprosto božsky vydělává, když tam nahodíte boostry. 150 tisíc za bitvu, 130, 20 tisíc za bitvu. S prémiovým účtem není absolutně žádný problém. Tady dokonce se ukazuje nějakých 206, což je jako šílený číslo. Takže to by byla bitva číslo 1, můžeme se očkrtnout. Bitva číslo 2 bude na přístavní zátoce v devítkovi matchmakingu, což je důležitý. V devítkově matchmakingu a v tady té bitvě budu mít ocinkáno CC stejně damage jako nastříleno. A no já to, já to nebudu spojovat, ale uh, další věc, která mě napadla, že je tady s tím tankem hrozně, hrozně jako, nebo proč je tenhle ten stroj hrozně silný, je jeho univerzálnost. Díky tomu, že prostě v podstatě na úplně každý mapě jste si schopný najít nějaký haldown, prostě nějaký kopeček, přes, přes který budete koukat, a pokud se vám podaří najít nějaký takovýhle kopeček, tak jste prostě, tak máte automaticky samozřejmě trošku s nadsázkou to berte, ale máte automaticky dobrou hru. Uh, tato Tahle mapa je nádherným příkladem. Byl bych debil, kdybych jel do města s tím letním bankem, absolutně nepřichází v úvahu, proto jsem se ro rozjel ze spawnu hnedka doleva, tady do klasický Haldon pozice, kam se prostě uklidím a můžu tady střílet úplně všechny tanky, všechny heviny tady, metka, který budou krosovat sem a budu tady úplný král, a, a dotáta nám právě zaplť janky. Uh, první rána do 44 bohužel nebyla úspěšná a už vidím, že tady uh, jedou páni na holení. Uh, tady je vidět, uh, tady krát přesně bylo vidět, to jsou ty devítkový německý hevine, který mají dostatečně dobrý armor, abyste občas nebyli schopni je vůbec probít. Uh, Defender vystřelil, mm, opět tady ukázka přesnosti toho děla. Trefovat takhle weak není jako nic nějak strašně těžkého, Uh, s tímhle tankem. Tady teda samozřejmě uh, ne vždycky se povede, jako, ale uh, vidíte, že ten kruh, když míříte na ty weak spoty, není zas tak velký. Uh, ten aim time taky není jako zas tak velký, takže uh, pokud nejste schopni probít nějaký tanky, se schopni v celku bez větších problémů, uh, bez větších problémů trefovat weak spoty. Uh, no, tady jsem se myslel na chviličku, jakože je se mnou Amen, protože se tady objevila 520, -tka která se myslel, že mě přejede, což se nestalo. Jedu do mě bouncnout. tady jsem bohužel přeúhloval bok, takže mě probil, probil do sidescrapu. To byl špatný play z mojí strany. Každopádně ten klučina teďka nabíjí. Takže správná volba by bylo teďka zbavit se o zásobníku, dokud nabíjí, ať nestihne nabít logicky znova. Protože zásobník pade 120 je během 6 sekund schopný v celku spolehlivě udělat 12 v průměru damage a to by se mi rozhodně nehodilo do karet. Uh, ta 28 Defender tady pořád tak jako stojí, tak, tak já v celku jako nějak bez problému ho tady píkuju uh, a pářu goldama, bohužel jsem se tady nechal trefit uh, z boku od té s 5 která to paradoxně nezahrála úplně špatně, protože tím, že tejknou tu pozici za tou řekou, tak mě, tak mě tady counteruje, je to v podstatě jediný counter tady té pozice, kde hraju. A uh, Mám zatím 2400 damage, skoro 17 nabouncováno, což už jsou v podstatě bez jedné rány za 300 HP tohoto tanku, takže už bych měl být jako technicky vzato mrtvej. No a najíždí na mě 43. Uh, 43 mě bouncla přesně do boku. Uh, je to proto, že opravdu stačí se trošku nauhlovat A i ty boky bouncujou. Bounce na mě i ta i ta Defendřina. Takže uh, dopínáme tady tu 44 a když se podíváme, tak Bounce Counter už je na hodnotě 2300. A dopředu vám řeknu, že to v podstatě ještě zdvojnásobíme. A opět připomínám, že se bavíme o Tier 8 prémiový hevině. Protože VGčko nějak někdy kdysi dávno říkalo, že prémiáky nikdy nebudou lepší než jejich techy 3 counterparty, to už vůbec ani nebudou radši vytahovat. Čínský TDčko se stokovým dělem poznám podle toho, jak to dělo vypadá. Misnulo, sm 5 mě bouncuje do věže, opět, pokud tenhle ten stroj postavíte do haldownu, tak uh, na vyšší nebo na delší vzdálenost je fakt strašně vysoká pravděpodobnost, že vás animáci budou bouncovat. Uh, možná jste si taky všimli, že párkrát jsem tady v této bitvě po výstřelu okamžitě zvedl dělo, uh, to je přesně to, o čem jsem mluvil na, na začátku, když zvednete dělo, tak counterujete, uh, tak counterujete... Nebo můžete uh, si tím dělen za tu kopuly, tím panem enemákům znepříjemnit uh, zne uh, aimení právě tohoto weakspotu. Uh, každopádně, 3720 damage po třetí v řadě mě ta S-75 bouncela. Uh, já mám 2 killy a tady opět nastává nepříjemná situace, kdy prostě těch 260 pen, co mám na goldu, nestačí. Uh, tak jste se mohli všimnout v garáži, kde jste mimochodem uh, v garáži doporučuji odkoukat i vybavení spotřebáky a munici, uh, pokud byste potřebovali nějak uh, poradí poradit s tím rozložením, tak stačí se vrátit do garáže a uh, pauznout si videjko, screenshotnout si to, obsat si to, cokoliv. A už nevím, o čem jsem mluvil. Každopádně, <laughs> 3800 damage, uh, 3700 nabouncováno a zbývá uh, ještě ta T28 Defendřina která bude někde pravděpodobně tady. Uh, já se tady pomalu, pomalu vysoukám nahoru a bude tady? Bude tady? Nebude tady. <coughs> uh, klučina si jel dolů, takže teďka jediný co zbývá. Uh, by the way, teďka jsem si všiml, že jsme měli AVK 44 s takovou celou hru, pěkně. Uh, teďka co zbývá, uh, pojistit si tady tu ránu, dobře si ji doměřit a uh, zabít si tu Defendru. Takže 4000 damage, 3700 nabamcováno s osmičkovou prémiovou heavenu. A v devítkách, s tím, že většinu do mě nabouncovaly právě ty devítky. myslím si, že i tady ta bitva byla fakt jako velmi pěkná ukázka toho tanku a spíš té armor stránky. Pr první třída, pochopitelně, ocelová zeď, hodně bych se divil, kdybych neměl Steel za tuhle tu bitvu. Opět pěkný zárobek, 4000 damage, 1500 base expů. Tři hráči nehráli vůbec, jeden si dal pár rán, tři hráči potahli bitvu, takže Hmm, takže tak uh, k týmu. Dost bídná efektivita, hodně jsem tady střílel, tak jakože to zkusím tu ránu. Uh, taky podle toho vypadá to skóre 8 rán neproměněných, uh, ale tak. Hookers, uh, tisíc asist a tady kredity. Takže tohle to byla druhá bitva, očkrtáváme si. Ukázka pancíře. Ukázka damage dealingu. Máme tady kastily, což je opět uh, jedna z map, ale pro mě osobně jedna z nebo takhle, je velmi, kasta je s šárkem velmi, velmi situační, protože hrozně záleží, co udělá enemy tým. Vy máte na kastýli strašně možností, kde hrát. Já to rovnou trošku posunu, ať tady nečekáme úplně zbytečně. Jedna z pozic, kde hrát kastu s šárkem, tak je věci, pokud chodíte na moje streamy, tak tuhle tu pozici znáte a máte odkoukanou. Sem do tohoto místa, kde máte 10 stupňů deprese a máte nástřel, na krosující heviny tady, bez toho, aniž by vám on, oni byli schopni v podstatě cokoliv udělat, protože máte perfektní hold down. Uh, Další play je samozřejmě jet sem na kopec, uh, to si ale musíte dávat pozor, aby vás nekantrovali uh, buď tady, já se hodím zase do toho freakem módu, aby vás nekantrovali odsuť TD, případně odsuť Metka. Uh, další možnost je jet do města, takhle se mezi ty baráky, uh, opět nějak saít skrepovat, hledat si rány. Další možnost, jak hrát čárka, je pokud enemy team hraje pasivně, případně nemají tanky na tomhle tom heavy flanku, tak je jed normálně tudy, tak krosnout vodu a najet sem, kde se vám může stát, že potkáte několik medek třeba výjíždící na kastu, nebo prostě tady se motat. Tam je taky velmi silná pozice a při nejhorším, i když to moc nedoporučuju, protože nejste zas tak pohybliví, každopádně v krajním případě můžete disky na kastu, kde je tolik hull prostoru, že ani nebudete vědět, kam se postavit dřív. No, já tady v této bitvě myslím si, že využiju klasicky tady ten nástřel. Tady tu pozici využívám v podstatě s jakýmkoliv tankem, pokud to není metko, pokud nejedu na kastu, tak v podstatě s jakýmkoliv tankem, který má dostatečnou gun-depresi, abych si tady mohl zkusit dát nějaký nástřel. A když se podíváme, co oni vlastně jako uvidí z toho šárka, když jsem tady v hull tak oni uvidí, řekněme. Já nevím, tohle? Tohle třeba? <laughs> ten, úsměv tady. A s tím, že... Já nevím, kolik to je. 250 metrů se cca. Nemá nikdo šanci trefit tu kopule. Pokud uvidím, že na mě enemák míří zvednu, vednu dělo, případně trošku couvnu, tady z té pozice jste z 99,9% safe, od všech jako ran a vy si můžete dát první nástřel, takže to je jenom taková takový doporučení na velmi dobrou pozici. No a enemy tanky, Tiger je strojka a sučko tady prostě zůstaly staklí vzadu. Uh, to znamená, že já můžu hrát tady krásně agresivně. Uh, mám tady opět, jsem se našel terén, kde můžu krásně hrát Halldown. Je trojka, očividně opět nevede opravy, protože uh, v bot matchmakingu to je úplně normální, že lidi nevozí opravy nebo se nechtějí prostě opravovat. A proto mě jako dovolili ty enemy tanky, i když mám před sebou podstatě čtyři tanky, pokud počítáme i toho Johana pravo, dovolili mi tady úplně zadarmo pušnout takhle dopředu. Opět mám tady krásný růžek, můžu píkovat v podstatě jenom věží, a vždycky vědu, pošlu snapshot, ideálně se pokusím treknout, protože oni nemají opravy, takže se pokusím držet enemáky na permatreku a uh, farmíme, farmíme, farmíme. Tady mi bohužel nevyšel reload, to nevadí, zkusím se tady najít ráno do súčka, nevidím, nevadí, pušuju. A tohle to je něco, co bych si asi s žádným jiným tankem ze hry nedovolil, pravděpodobně. A to je najet prostě sám mezi tři tanky, nevěděl jsem, že tady je ta 34. No, ta 34 mi malinko kazí plány, protože jsem o ní nevěděl a on s jeho dělem, s jeho penetrací a s jeho alfou mi může jako hodně, hodně, hodně zatupit. Uh, takže já to tady fallbackuju. Uh, snažím se, aby mezi mnou a tou 34 byl tady ten kámen, protože kdyby mi dal ten Tiger se stokovým dělem, tak mě to trápí rozhodně méně než ta 34 za 400, která mě naštěstí bouncuje, takže tady vidíte, že už opět mám 14 nabouncováno, 18 nabouncováno, a uh, ta bitva v podstatě začala. Nemají animaci mrtvej ani jeden tank, nám už teda zařvala konstrukta. Ale, nebo je to konstrukta? Ne, tak je to normálně 40, 43. Tady je extrémní krtek, jako ten byl fakt pěkný. To prostě ten náboj ani nevlít z toho děla, ale prostě vypad takhle před ten tank a zapí se do země. Uh, je trojka píkla, opět uh, mířím, mířím na pás. Tady bylo opět vidět, uh, udělal jsem takový krouživej pohyb dělem, to znamená, že se mi ta kopulka jakoby změnila pozici, a pokud si to vrátíte, tak uh, si zkuste všimnout, že jenom díky tomu uh, mě ta jistodika myslnula, protože ta rána prolídla těsně kolem té kopulky. Myslím si, že kdybych uh, neudělal ten, ten uh, counter weak spot manévr, tak mi dá tu ránu. Doporučuju opravdu s tankama, co mají kopule, naučit se uh, tady ty tričky s otáčením věže a zvedání děla když máte pocit, že vám enemy míří na věž. Upřímně nevím, proč mi mířil na věž, když mi mohlo celku hrozně jednoduše párat prostě do vany. Trojka na tope nemá, ale tak... Je, co co pa já vím, že jo? Uh, no nic, pušu tady trošku dál. Uh, Sneaker do tigra. A tohle to je jako úplně, úplně farming simulátor strašným, strašným nechutným způsobem, kdy uh, já teďka si můžu klidně nechat dát nějaký rány Trošku jsem nepočítal s tím suškem, že mě píkne, přece jen, no takhle, to sůčko má stokový dělo, to znamená má 400 alfu, má velmi velký DPM, takže jsem se malinko bál, aby mě nezačal jako párat, jako nebylo by to úplně dobrý, pak by mi ty HP -čka asi chyběly. A vidíte, že pořád tady hrajou tuhle tu jednu pozici a v podstatě já za pomoci té IS 3 tak jsme tady vyřešili už tři tanky. Tady je trojka čtvrtý tank, který tady v podstatě ve dvou uh, naprosto zmasakrujeme. A za tři a půl minuty hry, kdy jsem v podstatě jenom držel pozici a klikal na tlačítko střel, už mám 4100 damage, uh, opět skoro dva a půl že opět armor tady toho tanku naprosto pff, mindblowing. mind blowing. A zbývá už jenom ten joch, který si pamatuju, na začátku bitvy se spotl tady na postu. je to sedmičkový joch, já na něj můžu najet, můžu si klidně nechat dát ránu pokud by mě nerolnul, tak si můžu dovolit uh, dát dvě rány. Tady opět zvedám dělo, uh, protože jsem měl pocit, že mi mě mířil na kopulku, tak ať zbytečně mi nedá ránu, přece mohl by mi dát vykřičník, pak teoreticky probít znovu a mohl bych umřít. To nechci. Joch uh, je a já si ho tady, já se tady do farmy. Opět mám skoro. Uvidíme, jestli mi ten Joch bounce ještě jednou. Myslím si, že snad ani ne. Takže nebude to. Uh, 3000 nabouncováno, ale je tam 5000 damage a tři a další prostě naprosto jako krásná hra s tímhletím tankem. Uh, nebylo to MK, ačkoliv to bylo 5300, byl tam myslím nějaký zápal, uh, tak to byla jenom první třída uh, společně s High Calibrem. Bylo to 1519 base expů, tady mi to Mko uteklo třeba o 10-20 base expů. Stačila by jedna rána, no co pa jedna rána, stačilo by o 50-100 damage víc a padlo by tam to MK, ale to vemčer, to absolutně není podstatný. Prostě šárk pakci. Uh, efektivita, asist, opět zárobek velmi, velmi, velmi vysoký a tady tou bitvou a tady tím replay trijem, uh, můžu naprosto s čistým svědomím zaředit šárka do seznamu nejlepších prémiáků a pravděpodobně někam až na nejvyšší příčku. Uh, takže tak. Doufám, že jsem tady k tomu tanku řekl všechno. Tady ten tank si rozhodně zasloužil nějak trošku víc prostoru. Toto video má skoro půl hodiny. Moc krát děkuji, pokud se to někdy někdo dokoukali do konce. Pokud je, tak to napište do komentářů, Srdíčko vám na to dám, OK? A uh, pokud jsem na něco zapomněl, tak uh, určitě napište do komentáře, napište mi do komentáře, co, co si vymyslíte o šárkovi, co si vymyslíte, že Šárk takhle strašně OP tank, nearly broken, nearly broken bych řekl, Uh, jde koupit za takhle levný gold a samozřejmě taky, jak se vám líbilo tady to videjko. Pokud se vám líbilo, budu moc rád, když hodíte palec hore, taky budu moc rád, když uh, budete odbírat tenhle kanál, protože už brzo hitneme 8000, tak ať to máme co nejdřív. Ne nezapomeňte taky čeknout Touch Gear, můj e-shop uh, s při ne, s příspěvkama, s doplňkama pro mobilní hráče. Dále můj Discord komunitní a taky můj Xero Instagram, odkazy na všechno v popisu videa. Takže tak. Kupte šárka, užívejte šárka, uh, snažte se držet rad, který se vám tady dal, garantuju, že se vám bude šárkem dařit a my se uvidíme u nějakého dalšího videa nebo streamu. Mějte se mě zatím moc pěkně a ahoj.